espresso, americano, cappuccino, kafe, latte, už se ve všech těch názvech ztrácíte. Rádi vám je představíme opravdu do detailu. Základem každé kávy je silné espresso. Vychutnat si ho můžete samotné nebo jako součást jiného kávového nápoje, třeba amerikána, klasického espressa prodlouženého horkou vodou. Máte chuť na něco jemnějšího? Vyzkoušejte cappuccino nebo větší café latte. Kávovar DeLonghi vám díky latte kréma systému připraví mléčné kávové nápoje přesně tak, jak mají být, s krémově mléčnou pěnou. Klasické mléko můžete také nahradit alternativním mlékem. Objevíte tak další nové chutě. Chcete se o kávových nápojích dozvědět víc? Navštivte náš web DeLonghi. Perfetto od zrnka po šálek.